vám představuji zde přítomné stoupence slečnu Pavlínu Rábkovou a pana Martina Myslivečka, kteří přišli na toto místo, aby spolu uzavřeli manželství. Přeji vám, vážení snoubenci, aby se vám ve vašem manželství splnili ty nejkrásnější sny, přání a tužby a aby dnešní den zůstal pro vás navždy stále tu nejkrásnější skupinu. Právoplatnému uzavření sňatku je nutné, abyste zde přede mnou slavnostně stvrdili své rozhodnutí vstoupit do sboru manželského. A proto ptám se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou slečnou Pavlínou Rábkovou. Ano. Děkuji. Ptám se vás, slečnou nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným panem Martinem Myslivečkem. Thank you.